Pošta a noviny, madam. Nechceš něco ke čtení? Jak můžou tisknout takové pitomosti? Čtení pro debily. Deník pana Renaudéna, a ten pán kandiduje ve volbách proti mně. Dnes večer na schůzi mu tentokrát už definitivně zatrhnu. To zvanění tomu pornokratovi. Všechny ty nejnesmyslnější drby. Všechny ty ložnicové historie s nejskandálnějšími příchutěmi. Vyhrabává je ve všech stokách, to čuně. A to se chce stát starostou. V Lomoře nebo v Sedomě by snad měl nějakou šanci. A Renaudén, starosta Sodomy. Ale tak snadné to mít nebude ten expert přes prasečinky. Co se ti stalo, Pierre? Stalo se, že jsem dostal tik z toho věčného mluvení. Musíš se léčit, chlapče. To je z toho, že je člověk nucen být každý den několik hodin u tabule. Musím letět večer na sklep.